Ahojte lidi, dneska vám ukážu moji pokoji, jak to vypadá. Takže to tak vypadá, koukejte v zrcadle. Ahoj, čau. No a tady hraju si na televizi, anebo koukám. To nechtěla jsem teď s Mačkou. No a teď tady si dám pití a koukejte, jak umím hezky pít. Hezky piju. Koukejte, počkejte. Vidíte? Takhle hezky piju. Neposlouchejte toho moje papouška. No, si toho mám schovaný. Vidíte, jak piju? Takže vidíte, vylívám, prostě to vyliju a mi do toho. No a takže půjdeme na můj postel. Počkejte, já ještě nejsem zvyklá chodit, protože ji mám úplně novou, no a vylijeme to tam, takže kašleme na to, prostě tam vylijem a hopsa dolů. No a teď vám ukážu, kde se učím často na tabuli, abych to tam mohla. No, tak vyměním růžovou fixu a jdeme čmárat. Vidíte, toto tak namalujeme, vyčmáráme. Tak, toto jsem dělala včera, protože jsme měli na to test. No a to jsem učila, takže počmrkáme to na nic úplně. Dostala jsem z toho 5, ale kašlo to na to. Tak, namalujeme srdíčko a kažte, tak. Vypadá to jak zadeček, ale jdeme namalovat motýlka. Tak, kolečko, oblouček. Já jsem šla domů. Já potřebuji domů. Tak to čau. WTF? Jo.